Haha, já jsem Lakaos, tam šel šura a dneska si ukážeme, jak získat tu Wrenbit Raid krajtku z druhého týdne a to z hry Natural Disaster Survival Disaster. Připojme se do hry Natural Disaster Survival Disaster, kterou máme v popisku videa. Dále, až se na ní připojíme, tak tenhle klikáme Ready a budeme tenhle čekat v lobíčku, než se začne nějaká hra. Dále až hra začne, tak se na tady zobrazí jméno ty mapy a potom nás to teleportne tadyhle do hry na tenhle ostrov, kde tadyhle budou zajímavý nějaký různý katastrofy a ty musíme mít přežít. A k tomu, aby jsme dostali event, tak musíme přežít 3 katastrofy a až to uděláme, tak potom dostaneme ten event. Dále potom, co to přežijeme, tak nás to potom teleportne zpátky a hnedka se nám tenhle zubl zidí tady vyhráli a pokud tam bude naše jméno, což znamená, že jsme teda vyhráli a přežili jsme tu jménu a dále musíme přežít další video. A dále hnedka, jak přežijeme poslední, třetí, finální katastrofu, tak hnedka, až nás to potom teleportne do hry a ukáže, že jsme tady vyhráli, tak hnedka dostaneme barvy stavěč a event máme hotov. A
nyní se můžeme jít podívat, jak na nás bude vypadat tato krytka. Krytka bude tahle na zemi a samozřejmě až tento event skončí, tak potom se tato krytka otevře a budeme s tím mít nějakou zajímavou čepici na náš avatar.